Dneska chci hovořit opět na téma kříž Pána Ježíše Krista. Kříž Golgaty, na kterým byl ukřižován náš Pán Ježíš. A co to všecko znamená, co to obnáší. Pojďme teda na to. Náš Pán Ježíš v Markově evangeliu v 16. kapitole ve verši 16, když se po 40 dnech loučil se svými učedníky, které vyučoval o Božím království, tak kromě jiného říkal, kdo uvěří a pokřtí se, bude spasen. Kdo uvěří a pokřtí se, bude spasen. A my jako pohani z rodu Adamova jsme byli součástí světa, kde vládne Satan, kde vládne hřích. A naše víra ve smrt a vzkříšení Pána Ježíše Krista a následný křest vede ke spáse, ke spasení. A jak už jsme říkali, spasení znamená záchrana, vysvobození, odpuštění hříchů, uzdravení, prosperita, bezpečí, svoboda a obnova. To je spása. A spasení je tedy opakem zatracení, zahynutí a věčné smrti, odsouzení a věčnému hněvu. Spasení znamená také změna světa a světového uspořádání. Jako pohani z rodu Adamova jsme byli součástí světa, kde vládl Satan, kde vládl hřích. A být spasen znamená, že jsme skrze naši smrt odešli z toho světa hříchu a narodili jsme se do nového světa. Do Božího království, kde vládne Bůh, kde vládne Ježíš. A celý nový zákon, zvláště epištoly o tom hovoří a upevňují nás v této pravdě. V listu Římanům 6. kapitole, tam v ní zůstaneme už dneska, tak ve verši 3 až 4 je psáno. Apoštol nám říká, nevíte snad, že když jsme byli pokřtěni do Krista Ježíše, byli jsme všichni pokřtěni do jeho smrti? Křtem jsme s ním pohřbeni do smrti. Nevíte snad? Nevíte to snad? Víme přece, že když Kristus zemřel, všichni zemřeli. Všichni z rodu Adamova. On, Kristus, jako poslední Adam, když zemřel na kříži Golgaty, tak spolu s ním zemřel celý Adamův rod. A ve verši 5 apoštol Pavel říká, jsme-li s ním sjednoceni ve smrti, jistě s ním budeme sjednoceni i v jeho vzkříšení. Jistě. Jako pohani jsme byli pokřtěni do jeho smrti. A z vody křtu povstáváme jako nová stvoření v Kristu Ježíši. A s tím novým stvořením je to jinak. Protože to jeho vzkříšení, ten jeho věčný život vstupuje do mě. Do toho nového stvoření v Kristu. Můj Pán, Bůh, Ježíš, on do mě vkládá nový život. V případě Pánovy smrti je kladen důraz na to já v Kristu. Já, pohan, jsem pokřtěn do Krista, do jeho smrti, a to je stále pravda, ale při vzkříšení je kladen důraz na to Kristus ve mně. Kristus ve mně. A skrze Krista, který je ve mně, do mě proudí nyní jeho život. Ten věčný život. Plný té spásy, záchrany, prosperity, já nevím, co všeho. To, co je náš Pán. A apoštol Jan ve svém evangeliu ve 3. kapitole v 8. veršu říká, a tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Tak je to s každým.
Vysvětluju to tak, jak to umím, ale nejlepší je, když jsme jako děti, kteří věří. Potřebujeme věřit, že je to tak a potřebujeme věřit, že je to Pánem dokonáno, že se to stalo. Nemůžu ani nemusím dělat nic pro to, aby se to stalo, protože vzkříšením Ježíše Krista už to Bůh dokončil, dokonal, je dokonáno. A na světě je jen jeden plodný život a ten plodný život byl naroubován na miliony jiných životů. A to je nové narození, znovuzrození. A to je přijetí života, který jsem předtím neměl. Nyní je můj život úplně jiný, nový a výhradně boží. Je psáno, co je staré, pominulo a hle, je tu všechno nové. A to všechno je z Boha a to všecko je Bůh. A křest je tím veřejným svědectvím o této pravdě, o této skutečnosti. A jak víme, jak jsme to zažili, křest a vyznání ústy vede prostě ke spáse. Tak jsme nová stvoření v Kristu, co následuje potom. Následuje cesta růstu. Musíme růst v Kristu. Nesmíme to nechat jenom, že jsme uvěřili a byli jsme pokřtěni. A opět list Římanům, 6. kapitola, podíváme se na verše 12 až 13. A tam už nás apoštol napomíná a učí a říká, nenechte proto ve svých smrtelných tělech vládnout hřích. Nepodléhejte jeho žádostem. Své údy už nevydávejte hříchu za nástroj nepravosti. Už to nedělejte. V Bibli Kralický je psáno, své údy už nevydávejte hříchu za zbroj nepravosti. To znamená, že hřích Satan si nás používal jako nástroje, jako zbroje, skrze který vlastně oslavoval sám sebe. Používal si nás. Hřešili jsme a jemu byla dávána sláva, tomu zlýmu. Co apoštol říká, ale jako z mrtvých vstalí, jako vzkříšení, jako nová stvoření, vydejte sami sebe i své údy Bohu za nástroj spravedlnosti. Kralická Bible říká taky za zbroj. Nyní to má být obrácený. Nyní se máme odezvat Bohu, aby on skrze nás byl oslaven a vyvýšen. Tak něco nemáme dělat, to je naše zodpovědnost a něco máme dělat. A co to znamená teda, že se máme vydávat Bohu? Co to znamená? To je moje otázka teďka do pléna. Co to znamená? Vydávejte se Bohu. Víra? Ještě. Prosím? Dobrý, tak se na to podíváme. Vydávat se Bohu znamená, že se mu zasvěcujeme. A chtěl bych připomenout, ale že my nezasvěcujeme Pánu toho starého člověka. Já jsem v tom měl dlouhý léta hokej, zaměňoval jsem to starý, nový člověk. Bylo mi nějak líto se vzdát toho starého, protože jsem si myslel jako... Nevím, co jsem si myslel, ale měl jsem v tom hokej. Nezasvěcujeme Pánu starého člověka, aby si nás použil. Ale verš 13 říká, jako z mrtvých vstalí, vydejte sami sebe i své údy Bohu za zbroj, za nástroj spravedlnosti. A to je ten okamžik, kdy začíná naše zasvěcení. Protože jen to, co prošlo smrtí kříže ke vzkříšení, tak to vydávám a zasvěcuji Bohu.
Zasvěcuji se Bohu, protože mám poznání, že můj starý člověk je ukřižován. A když vím, že ten starý člověk je ukřižován, tak se musím považovat za mrtvého. A když vím, že jsem s Kristem vzkříšen z mrtvých, tak se považuji automaticky za živého Bohu v Kristu Ježíši. Jsem srozumitelný? Dobře. Takže je potřeba přijmout vírou obě stránky kříže. Smrt a i vzkříšení. A pokud v tom mám jasno, tak to nové stvoření odevzdávám Bohu. Následuje odezdání se Bohu. Ve vzkříšení se on, Ježíš, Bůh, stává zdrojem mého života. Bůh, Ježíš, on je doopravdy můj život. Ten věčný. Takže mi nezbývá, než se mu celé vydat. To je ta cesta růstu. Protože vše je jeho, vše je Boha, ne moje. Pokud však neprojdu křížem, tak mu nemám co zasvětit. Ani nemám nic, co by mohl Bůh přijmout, protože Bůh vše ze starého stvoření odsoudil na kříž. Když Kristus zemřel jako poslední Adam, všichni zemřeli. Všichni. Tedy smrt kříže zničila vše, co mu nemůže být zasvěceno. A pouze vzkříšení to způsobilo, že je mu co zasvětit. Vydat se Bohu, zasvětit se Bohu, znamená, že odteď považuji celý svůj život za Boží vlastnictví. Nejsem sám svůj, patřím Bohu, jsem jeho vlastnictví, jsem jeho majetek. Co znamená, že jsme odděleni pro Pána. Dáša to ví. Oddělení. Jo, oddělení souvisí se svatostí. Svatost je, když jsme odděleni pro Hospodina. Tím se stáváme svatými. Ve Starém zákoně se to dělalo takhle. Mluví o tom Exodus 28. kapitola. Když si ve Starém zákoně Bůh někoho vybral, aby byl celý jeho, tak ten dotyčný byl potom veřejně pomazán olejem a prohlášen za posvěceného, za svatého. A od té doby jej všichni považovali za odděleného, za svatého pro Hospodina. Tímto způsobem mohla být posvěcena dokonce jakákoliv věc, zvíře, chrámové věci a tak dále. Každá opravdová svatost je svatostí Pánu. Svatostí Hospodinu. Když byl posvěcen, oddělen pro Hospodina Áron, tak ho oblékli do takového šatu, na hlavu mu dali turbán, na tom turbánu měl na čele, já tu mám brejle, on tam měl zlatou růži a na té zlaté růži bylo napsáno Svatý Hospodinu. Svatý Hospodinu. A to máme dělat i my. Sám sebe zcela a úplně odevzdávám Pánu. To je svatost. A tím také vyjadřuji své poznání, že jsem celý jeho. A tím také se vydávám Boží vůli, abych byl tím,
kým on mě chce mít a dělal vše, co chce on a po čem on, Bůh, touží. Neboli nic pro sebe, vše pro Hospodina. A pak ještě přichází i na pořad jedna otázka, a to je, jsem služebník anebo otrok? Co jsem? To taky, správně, Dášo, já se ptám ale na jinou otázku. Jsem služebník, jsi služebnice Hospodinova nebo jsi otrokyně Hospodinova? Kdo je pro služebník, ať zvedne ruku. Kdo je pro otrok? Tak se na to podíváme. Jestliže se upřímně a bezvýhradně odevzdáme Bohu, budeme muset možná udělat nějaké změny. A ty zcela jistě přijdou. Buď to může být v rodině, v zaměstnání, v církvi a zcela určitě ve svém charakteru, ve svých názorech a postojích. Zcela jistě. Já jsem taky musel udělat změnu. Bydlel jsem v Lužný u Rakovníka, chodil jsem tam do církve a před 15 roky, když jsme se seznámili s Šárinkou, tak jsme řešili dilema. Já z KS Rakovník půjdu sem, anebo Šárka z KS Jirkov půjde do Rakovníka. Měl jsem tam barák, velkou zahradu, les, měl jsem se krásně, psa, všechno možný, ale bylo dilema. A když jsme se modlili, tak mě Bůh řekl, abych to tam nechal, všecko opustil, že mě chce tady. A až když jsem přišel sem, tak teprve ke mně Bůh začal mluvit, co po mně tady chce a žádá, jak mám sloužit. Takže ty změny určitě přijdou, protože Bůh nedopustí, aby zůstalo cokoliv, co je z nás, z toho starého. A odporovat Bohu si myslím, že je bláhové a je vždy moudré se mu podřídit. A je skvělé, když máme jistotu, že patříme Pánu a ne sami sobě. A protože to je také to, co nám přináší tu jistotu neustálé Boží přítomnosti. To je ta příčina, to je ten důvod. A to vás také upevňuje v tom, že jste spasený, že patříte Bohu, že jste zcela jistě, že vás čeká prostě nebe. To je ta jistota. A takže jsem výlučně jeho vlastnictvím, jeho majetkem. Ještě to jsem dělal v obkliku, tak k tomu se ještě dostanu, jestli otrok nebo služebník. A pak přichází na řadu Římanům 6, 16. verš. A tam je psáno, nevíte, že když někomu sloužíte, musíte ho poslouchat? Stáváte se služebníky nebo otroky toho, koho posloucháte. A teďko teda se dostaneme k tomu, jaký je rozdíl mezi služebníkem a otrokem. Služebník může někomu sloužit, ale není jeho majetek. Když se mu jeho pán nelíbí, dá výpověď a hledá jiného pána. Otrok, tam už je to jiný. Otrok je nejen něčí služebník, něčí sluha, ale navíc je jeho majetek. A v listu Římanům to slovo služebník znamená ve skutečnosti sluha bez nároku na mzdu neboli otrok. Neboli otrok. A tak mám otázku. Chceme se stát božími otroky? Nebo zůstaneme služebníky, který občas, no tak ten svět se mi líbí, je opravdu skvělej.
ten wellness, na kterým jezdíme, to je jako výborný, ty auta jsou krásný. Takže co? Ale já se chci určitě stát Božím otrokem. A pokud ano, tak jak? Jak? Na jedné straně Kristus mě koupil. Zaplatil svoji smrtí. Vlastík to před chvílí říkal, když jsme měli večeři Páně. On mě koupil a na druhé straně, ale já jsem se mu vydal. Já jsem se mu odezdal. A já věřím, že Bůh od nás žádá celý náš život. A pokud to uděláme takhle, když se mu odezdáme, tak nás Bůh začíná vychovávat. A víme, že o našem nebeském Otci je psáno, že nás vychovává přísně. Někteří učitelé, co kážou, tak říkají, že Bůh nás začíná lámat. Já to nechci takhle říkat, ale už jsem to řekl, tak si to přeberte. A pokud se nám zdá, a to se nám může zdát, já jsem to mnohdy viděl, jako, pokud se nám zdá, že hned nevidíme výsledky té jeho výchovy na nás, že to jakoby nevidíme, že nevidíme ten náš růst, tak se může stát, že se prostě jakoby nevědomky bráníme, hledáme chyby, většinou u druhých, u Boha, u vedoucích církve, všude možně hledáme chyby. To se nám může stát. Ale Watchman Nee, boží služebník z Číny, který žil před 100 lety a napsal spoustu krásných knih, které jsou i v Česku přeložený, a říká tady tu věc. Pokud v tomto stavu zůstanete, budete jako rozbitá loďka, bez užitku pro svět, protože jste se dostali příliš daleko, aby vás svět mohl použít, a bez užitku pro Hospodina, protože jste se nedostali dost daleko na to, aby vás mohl použít on. Unikli jste ze soukolí světa, ale Bohu odmlouváte. Bohu odmlouváte. Takže vidíte na tomto bráchovi, velkém božím muži, že ta chyba je u nás. A tak opět první a základní věc je vydat se Bohu, vydat se Hospodinu, vydat se Pánu. A pak znovu a znovu, den za dnem v tom pokračovat. Nehledat chyby na tom, jak si mě Bůh používá, anebo nepoužívá, ale s vděčností přijímat vše, i to, proti čemu se tělo bouří. Ta tělesnost, to tady často o tom hovoříme, proti čemu se tělo bouří. Já jsem Pánův a navždy musím počítat s tím, že nejsem sám svůj. A vždy uznávat jeho autoritu, jeho svrchovanost a jeho moc. Zasvěcuji se Bohu, ne činnosti. Zasvěcuji se Hospodinu, nezasvěcuji Hospodinu to, že jsem pastor, kazatel, nezasvěcuji Hospodinu činnost, že jsem učitel, kuchař, elektrikář. Ne, zasvěcuji se Bohu jako takový, abych činil jeho vůli všude, kde jsem, ve škole, v práci, všude. A považuji vše, co pro mě určil, za to pro mě nejlepší. Za to pro mě nejlepší. Protože je psáno, protože těm, kdo milují Boha a který ho poslouchají, všechno přispívá k dobrému.